Svědectví afrických kardinálů a biskupů na závěr jejich třídenní práce na biskupské synodě. Arcibiskup Nairobi říká, mezi těmi, kdo zabíjejí, jsou i křesťané, jsou to ale křesťané jen podle jména. Musíme pochopit, co se má dělat, aby naši lidé žili ve shodě se svou vírou. Je zapotřebí konkrétních programů, jež jsou založeny na praxi usmíření v různých tradicích, jež však vylučují mstu, říká Monsignor Mbilingi z Angoly. A Monsignor Kusala ze Súdánu dodává, autority musí zaručit právo a spravedlnost těm, kdo trpí. Na synodě se hovořilo o tom, jak ulehčit život ženám v církvi. Hovoří o tom sestra Kidane a vzpomíná, jak i v Africe mohou vyrůstat plody usmíření prostřednictvím žen. Prefekt Kongregace pro nauku víry kardinál Levada ohlásil publikaci apoštolské konstituce, která umožní nespokojeným anglikánským věřícím plné společenství s katolickou církví. Společně s papežem navštívíme chrám Panny Marie Vítězné v Praze, kde se nachází zázračná soška pražského jezulátka, kterou uctívají poutníci z celého světa. Rektor kostela Páter Šlejch říká, nelze mít strach z Božího dítěte, které chce naše dobro a touží po naší lásce. Po intenzivních třech týdnech se biskupové vracejí z Říma do svých zemí. S poselstvím a množstvím návrhů schválených synodními otci máme v rukou předběžné závěry a čekáme na konečný dokument, který schválí papež v příštích měsících. Putování africké církve vstupuje do nové etapy. Synoda nemohla diskutovat o všech problémech Afriky, přesto jich probrala hodně. Vše se soustředilo k hlavnímu tématu – církev ve službě usmíření, spravedlnosti a míru. Jak se stát opravdu hnací silou k integrálnímu rozvoji v míru? Prostřednictvím vystoupení synodních otců zazněly mnohé pozitivní zkušenosti, často vyživované typickou africkou moudrostí, které mohou inspirovat a být znamením naděje. Podle našeho názoru je nyní nezbytné toto. Přejít od velkých slov a konceptů ke konkrétním životním zkušenostem, k příběhům a písním, aby se radost z usmíření, touha po spravedlnosti a svátek míru staly prožitky v každodenním životě celého kontinentu. A pak zde musí být solidarita univerzální církve. Arcibiskup Kinhaši Monchegwo nám řekl, že společná solidární cesta s Afrikou se utváří tím, že nejen hledáme a zhodnocujeme její materiální zdroje, primární materii, ale i její šedou materii, mozek, tedy mysl a srdce jejich obyvatel, v úctě k důstojnosti, zodpovědnosti a správné roli Afričanů. Po synodě musíme usilovat o to jít společně nejen pro Afriku, ale především s Afrikou. Dobbiamo impegnarci a camminare tutti non solo per l'Africa, ma soprattutto con l'Africa. V následujících reportážích uslyšíme mnoho hlasů synodních otců, expertů a účastníků. Luca Collodi hovořil se dvěma kardinály a dvěma arcibiskupy o boji proti chudobě, o usmíření a kontinuitě s první biskupskou synodou pro Afriku. Mezi tématy, o nich se hovořilo na biskupské synodě pro Afriku, byl velký prostor vyhrazen chudobě, která v Zambii zasahuje až 90% populace. Více o tom hovoří arcibiskup Lusaky, Monsignor Mpundu. Propast mezi těmi, kdo jsou velmi bohatí, a těmi, kdo jsou chudí, se stává stále větší. Takže pokud se hovoří o podpoře míru, vytváření podmínek pro mír, nemůžeme skrývat skutečnost, že chudí jsou stále chudší a bohatí, i když jim třeba bohatství nepřibývá, jsou v privilegované pozici. To je téma pro usmíření, o kterém by se mělo hovořit. Jinak totiž tato nerovnováha způsobuje stále příčinu konfliktů, ne v budoucnu, ale již v současnosti. Musíme se tedy ptát, jak rozdělovat zdroje spravedlivě, jak docílit spravedlivého podílu na bohatství, jak spravedlivě rozdělit i chudobu.
V Ugandě trpí tisíce dětí a mladých lidí násilím a sexuálním zneužíváním ze strany rebelů armády odporu LRA, kteří již 22 let bojují s vládou v Kampale. Více o tom hovoří monsignor Odama, arcibiskup Gulu. Je zde situace, kdy výboje LRA proti ugandské vládě trvají již řadu let a vyčerpávají obyvatelstvo převážně v zemědělských oblastech až na hranici velké bídy. Církev však zůstává vždy po jejich boku a nikdy je neopouští. Je přítomná, aby povzbudila obyvatele, ale především, aby nabídla pomoc a zdravotní zajištění, jako je například v nemocnicích v Lakoru, Kavolu a Kitgumu. Po 15 letech od první biskupské synody pro Afriku v roce 1994 synodní otcové konstatovali, jak se místní církve snaží o aplikaci jejich závěrů, ale navzdory úsilí stále přetrvávají problémy v církvi a v africké společnosti, hovoří kardinál Sarr ze Senegalu. Aspekty usmíření, spravedlnosti a míru byly již probírány na prvním zvláštním zasedání synody pro Afriku. Poté, co jsme konstatovali, že některé stíny přetrvávají, zdálo se nám nezbytné vrátit se a umožnit církvi najít cesty a prostředky k tomu, aby církev nabídla Africe účinnější podnět k realizaci usmíření, účinnější posílení spravedlnosti a míru. Je zde přítomná kontinuita v tom, že pokračujeme v tématech již probíraných, jako je koncept církve jako boží rodiny, již přísluší odpovědnost ve vztahu k africkým společnostem. Je však stále mnoho zemí, které se nacházejí v situaci konfliktu, jako je Kenya. Je to výzva pro celou církev, jak říká kardinál Nuye, arcibiskup Nairobi. Co se musí udělat, aby naši lidé mohli žít ve shodě se skutečností? Zůstává faktem, že ti, kdo pálili domy, zabíjeli, vyháněli druhé z domovů, nebyli vždy pohané. Byli to i křesťané, i pokřtění. Dá se tedy říci, že jsou i křesťané jen podle jména, ale ve skutečnosti nežijí podle své víry. Myslím, že společná reflexe nás biskupů nám umožní pochopit, jak lépe pomáhat našim lidem v Africe, aby žili ve shodě s úmluvou, kterou učinili s Bohem během křtu. Štefano Leščinsky hovořil zase s anglickým arcibiskupem Billingem a súdánským biskupem Kusalou a účastníci Ženevy v Sanze. Na synodě se o míru, spravedlnosti a usmíření hovořilo velmi konkrétně. Africký kontinent potřebuje čas a úsilí, aby uzavřel mnohé bolestné kapitoly, jež charakterizují jeho dějiny. Biskupové se zasazují o to, aby našli nástroje ke zlepšení situace. Innanzitutto l'impegno per una vera pace. Především usilujeme o opravdový mír,
opravdovou spravedlnost a také o konkrétní programy k usmíření, jež jsou založeny také na tradičních praktikách. Neboť naše komunity znají mnoho způsobů, či řekněme rituálů usmíření. Ne všechny rituály jsou přijatelné pro církev, protože například zachovávají prvek msty, vendety, což je antikřesťanské. La vendetta, per esempio, cioè e questo è anticristiano. Téma usmíření je klíčové pro nalezení východiska pro celý kontinent. Mnoho oblastí Afriky je ovšem stále zaplaveno násilnými konflikty, mezi nimi i jih Súdánu. È come la chiesa, noi predichiamo, Signore, predichiamo l'amore di Dio. Jako církev kážeme Krista, kážeme o Boží lásce. Díky víře a pokoji, jež přichází od Boha, můžeme mluvit o usmíření, protože jinak by to šlo obtížně. Pokud se podíváme do našich dějin na lidi, kteří přišli o všechno, tak těm je obtížné říkat, že mají odpustit a začít nový život. Myslím, že pro proces usmíření, jako je tento, se musíme sjednotit, křesťané i muslimové, abychom diskutovali a hovořili. Usmíření musí mít bezpečný prostor, musí mít výchozí bod. A zvláště pak musí vycházet z pravdy, najít místo, kde mohu něco svobodně říci, aniž bych měl strach, že se mi pak něco stane. Tam musí být autorita, která bude aplikovat spravedlnost ve vztahu k tomu, kdo trpěl. Synoda pro Afriku, která se dívala na společnosti a její duchovní a lidský pokrok, se týká celé univerzální církve. Myslím, že tři témata diskutovaná na synodě jsou velmi důležitá. Mír, usmíření, spravedlnost jsou opravdu zásadní pro nás v Africe. Je důležité, aby církev viděla toto všechno a nejen církev v Africe. Nejsou zde totiž přítomní jen biskupové z Afriky, ale i z Evropy, Ameriky, Asie. To vše potvrzuje ideu církve dívající se na problémy v Africe. Takže my všichni, stejně jako naše národy, očekáváme velmi mnoho od této synody, protože se jedná o problémy, které se nás velmi dotýkají a které každodenně prožíváme. Takže odpovědi na otázky a hledání řešení jsou pro nás velmi důležité. Mezi jiným vyvstala také otázka postavení žen v Africe, o níž se dlouze diskutovalo. I to je součástí nového pohledu na Afriku. Mezi tématy bylo i postavení ženy v procesu usmíření, pokoje a spravedlnosti. Více v příspěvku Barbary Castelli. Afričané se mají stát protagonisty svého osudu. To je syntéza příspěvků, jež zazněly v minulých dnech v synodní aule. A vyšlo jasně na povrch, že církev musí hlouběji promýšlet způsob svého bytí a jednání tváří v tvář úsilí o pokoj, spravedlnost a usmíření. Církev jako Boží rodina v Africe tedy musí být transformována a v tomto směru hrají významnou roli také ženy, nositelky života a vychovatelky dětí. Více nám řekla etiopská sestra misionářka Eliza Kidane.
Žena byla v Africe vždy nástrojem spravedlnosti, pokoje a usmíření. Vy víte, jakou velkou zodpovědnost máte jako žena, jako nositelka života. Víte, že je třeba především bránit život. A proto všemi způsoby od rána do večera se zasazujete o to, aby vaše děti mohly mít budoucnost naplněnou spravedlností a pokojem. Krásné je přísloví, jež říká, vychováváš-li muže, vychováváš jednu osobu, ale pokud vychováváš ženu, vychováváš v skutku celou společnost. Skrze ženy mohou opravdu vyrůstat výhonky naděje, míru a usmíření. Proto ženy v Africe očekávají pokojně a trpělivě větší podíl na evangelizaci. Církev debatuje o roli ženy a vidí, že jí není dávána náležitá váha a prostor. Proto se během synody hovořilo o tom, jak konkrétními obrysy ulehčit její podíl na životě církve a společnosti, aniž by musela jen žena sama toto místo získávat za cenu velkých obětí. Dare delle linee concrete per agevolare il suo cammino e la sua opera in mezzo alla chiesa e per la società naturalmente. Mezi tématy synody byl i vztah Afriky se západním světem, který často Afriku využívá, získává přírodní suroviny a často i za cenu konfliktů. Hovoří Don Benezet Bujo, profesor morální teologie na univerzitě ve Freiburgu, původem z Demokratické republiky Kongo. L'Afrique est soumise à la violence aujourd'hui. I dnes je Afrika předmětem násilí a toto násilí má mnoho příčin. Nejsou to jen etnické kontrapozice, jak se často uvádí, ale jsou to i příčiny politické, jak vnější, tak vnitřní. Chtivost po nerostném bohatství vede mnohé k podněcování konfliktů v Africe. Mnohé tyto konflikty pak vedou k velkému krveprolévání. Lidé jsou pak jen loutkami v rukou vnějších zájmů. Jsou zde jistě i klanové nevraživosti, zvenčí přiživované, proti nímž pak bojuje přiměřená pastorace a evangelizace. Proto je velmi důležité sociální učení církve, počínajíc kompendiem. Je pak důležité ho inkulturovat či včlenit ho a zhodnotit v africké tradici. Rozlišit prvky negativní a upravit to, co se jeví chybné. Tento týden bylo oznámeno publikování apoštolské konstituce, která umožní snadnější přestup nespokojených anglikánských věřících do plného společenství s katolickou církví. Více v příspěvku Fabricia Monstrofiniho. Brzy bude publikována apoštolská konstituce, která umožní skupinám kněží a věřícím anglikánům vstoupit do společenství katolické církve. Tato iniciativa byla představena v úterý novinářům prefektem Kongregace pro nauku víry kardinálem Williamem Levadou, současně s tiskovou konferencí v Londýně, kde vystoupil arcibiskup Vincent Gerard Nichols, katolický primas v Anglii, a arcibiskup Canterbury Rowan Williams, primas anglikánské církve. Apoštolskou konstitucí Benedikt XVI. Umožní vznik tzv. Personálních ordinariátů, které umožní anglikánským věřícím vstoupit do plného společenství s katolickou církví a uchovat si zároveň prvky specifického duchovního a liturgického dědictví anglikánské církve. Duchovní vedení takových skupin věřících bude zajištěna těmito personálními ordinariáty. O početním složení takových skupin hovoří dále kardinál Levada.
Pokud bych měl hovořit o početním zastoupení biskupů, řekl bych, že jsme někde u počtu 20 až 30. Další žádosti se týkají věřících a tam jsme někde u 100. Musíme však udržovat kontakty s těmito osobami a rozvíjet dialog, který zahrnuje příslušné biskupské konference. Apoštolská konstituce předpokládá kanonický model, v němž je možné kněžské svěcení ženatých seminaristů z anglikánské církve. Důvody historické a ekumenické však neumožňují biskupské svěcení ženatých mužů, a to ani v katolické, ani v pravoslavné církvi. Bude tedy záležet na Kongregaci pro nauku víry, zda schválí svěcení, protože podle slov prefekta kardinála Levady jedná se o základní otázky víry. Motivem pro početné žádosti anglikánských věřících přestupu do katolické církve jsou především sporná rozhodnutí uvnitř anglikánské církve během posledních let. V neděli, kdy se slavil Světový den misií, připomněl při modlitbě anděl Páně svatý otec věřícím, že církev je povolána ohlašovat radostnou zvěst evangelia celému lidstvu. Je to světlo evangelia, které ukazuje cestu národům a vede je k vytváření velké rodiny ve spravedlnosti a míru pod vedením jediného Boha, dobrého a milosrdného, řekl Benedikt XVI. Pak se obrátil k misionářům, kteří pracují ve velmi namáhavých podmínkách. Připomněl zvláště Dona Rugera Ruvoleta, který byl zabit v Brazílii, a pátra Michaela Sinota, který byl zajat na Filipínách. Jakmile přiletěl do Prahy, chtěl svatý otec vzdát poctu sošce pražského jezulátka, kterou přicházejí uctít také věřící z celého světa. Více v příspěvku Alessandra Di Bussola. Byl to svátek rodin, svátek dětí, které se v malém Ježíši učí objevovat tajemství vtělení. I tento rozměr měla návštěva Benedikta XVI. V chrámu Panny Marie Vítězné v Praze, kde se nachází zázračná soška pražského jezulátka. Papež se v tichosti pomodlil před touto soškou, která znázorňuje Ježíše ve věku asi 3 let. Je vysoká 47 cm a je vyrobená z vosku a dřeva. Poté pronesl tato slova modlitby. Protegi le nostre famiglie. Ochraňuj naše rodiny, žehnej všem dětem na světě a dej, aby mezi námi vždy vládla láska, kterou si nám přinesl a která činí život šťastnější. O Ježíši, daruj všem, aby poznali pravdu tvého narození, aby všichni věděli, že jsi přišel přinést celé lidské rodině světlo, radost a pokoj. Tuto chvíli adorace završilo předání daru korunky z pozlaceného stříbra. Byla to důležitá událost pro tento chrám, jak potvrzuje rektor kostela karmelitán Petr Šlejch. Jsme si vědomi toho, že nejvyšší podsta, jakou prokazuje církev posvátným obrazům, je u obrazů Krista a Panny Marie. U ikon svědců tomu tak není. A tak gesto svatého otce je opravdu podstou pro celou církev v naší zemi. První korunka byla jezulátku darována pražským biskupem v roce 1655, 100 let po svém příchodu do Prahy. Tehdy sošku přivezla španělská vévodkyně Marie Manrique de Lara, která se do Prahy provdala za jednoho šlechtice. Soška byla restaurována poté, co byla poničena během saských nájezdů za 30leté války a opět se stala předmětem úcty. Na její přímluvu se událo mnoho zázraků a připisuje se jí i záchrana Prahy před Švédy. Dnes se sošce přicházejí poklonit poutníci z celého světa. Zde se nám Ježíš nabízí v podobě dítěte. Připomínáme si jeho léta dětství. Co může být krásnějšího, než vidět Boha jako dítě? Není třeba mít strach z Boha, i to je poselství, které věřící chápou. A pak nám také dítě Ježíš říká nejen to, že Bůh chce naše dobro, ale také, že on potřebuje naši lásku.
Občas si lidé stěžují, že v kostele není klid, když zde proudí tolik návštěvníků, ale mě to připomíná davy přicházející za Ježíšem. Jistě mnozí přijdou jen ze zvědavosti, ne všichni přicházejí z důvodů nadpřirozených. Je opravdu mnoho těch, kdo přicházejí z různých koutů světa a svěřují své životy a naděje do ochrany malého Ježíše, uctívaného všemi, počínaje svatým Františkem z Assisi, svatou Terezí z Avily, reformátorkou karmelitánského řádu. Právě karmelitáni sošku do opatrování dostali a dodnes ji uchovávají. Vždy si vzpomenu na jednu rodinu z Londýna, manžele, kteří se po mnoho let modlili za to, aby mohli mít děti. Později nám poslali fotku svých dvojčat. Vyprávím to lidem a říkám, vidíte, nevím, zda se stal zázrak či ne, ale je to více než zázrak. Jsou to dvě živé děti. A to lidé chápou. Proto mnozí děkují pražskému jezulátku, neboť vědí o jeho darech.